Takže ahoj, já vás zdravím, tohle je moje první video ze šlajch. Já jsem šlajchkobylka a teď vám ukážu prohlídku mojí stáje. Takže asi začneme hned od začátku. Tady mám takový zvířátka, ovečku, dva psy, jednoho králíka, jednu malou takovou falabelku, dříve falabelky, jednu kozičku, mají tady vlastně misku a žrádlo. Potom tady mám futrovnu nebo prostě ovsárnu. To je jedno, já to budu říkat futrovna. Tady je vlastně sláma, boxy s mrkvema a jabkama, granule, malý, velký, ječmen, oves mají koně ve výběhu. A tady je seno, potom tady máme kolečko. A hned vedle je kontejner a vedle je takhle vozejk pro řidiče Boba, který vlastně holky odváží na různé závody a hubíky. Potom tady je sedlovna, tady jsou věci na lyžování. Tady nahoře jsou vlastně, teď se něco vyhráli, jsou tady jsou odpacky. Tady jsou normální sedla, tady to je náhradní, tady to sedlo. A tady jsou klubový. Potom stáj. Takže tady je vlastně František, který si povídá s holkama o něčem. Tady je zatím zezadu okusil koně. Tady Mirka a Mája čistí Tremonta. A tady no a prostě tady Jakub sedí a kouká se a čeká, až nejde přijít na trénink, na jízdárnu. Nějaký jízdárnu mám docela velkou, takže není na ní problém postavit ani parkour. Potom tady mám vedle potom hned skoky. Tady jsou další dvě holky, které se tady vlastně mazlej s koňma. Tady jsou okousané dveře od někoho. Tady dovnitř vchází Bělka, tady jsou takové prostě koně. Tady to jsou vlastně nejlepší kámošky. Tady ty dva taky, tady to je Vláček, tady to je kobylka, tady to jsou dvě kobylky. Tak potom hned vedle tady je stádo divokých koní. Tady to je hlavní hřebec. No, líbil se mi, je takovej prostě divoký, přesně na to a líbí se mi prostě jako hlavní hřebec. Tady to je vlastně jeho taková, no prostě přítelkyně. A samozřejmě tady to je i jejich hříbě. Vlastně tady ty dva jsou od šlajch a tady to je od koletky. Mám jenom pár takhle věcí od koletky a jsou to převážně koně. Tak. A hned vedle mám takhle výběh, kde jsou kluboví poníci, zbylá hříbata a normální velášci a kobylky. Velášku teda nemám moc, jenom spíš ty kobylky. Ty mají vlastně vodu, aby mohli pít. Tady mají oves, tady u toho stojí žere falabelka. Tady mám vlastně dva poníky, oba dva jsou od šlajch. Nevím, dostala jsem dva k Vánocům. Jednoho jsem dostala k Vánocům a druhýho k narozeninám. Prostě jestli je divný, že jsou tam dva, tak to prostě napište. Já nevím, mně se to prostě líbí takhle, i když jsou dva, že jsou jako bráchové. Já mám vlastně i ještě tady v tom divokém stádu, mám tady tu, to je taky stejná, mám i ve stáji, v tom výběhu, jestli si mohli všimnout. A vlastně ty hříbata, ty mají takový koutek, že oni si hraničí takhle své místo. A vlastně vedoucí, když se tak vezme těch hříbat, je tady ten hřebeček malej. A ty jsou poníci,
A ty s těma ostatníma koňma jsou kluboví poníci a ty normálně s těma ostatníma koňma si prostě chodí normálně po výběhu. Vlastně tady ten Valášek a tady ten, vlastně on se jmenuje Flynn, ale taky se mu jako říká Grimeček, protože on ho chtěl ten majitel přejmenovat, akorát, že na to ještě nedostalo, chtěl ho přejmenovat na Grimečka, takže se mu buď říká Flynn, anebo Grimeček. A tady je vlastně Lily, ta je taky na Western. A na ty jezdí taky, buď na ní jezdí ten František, anebo na ní jezdí Lucka. Tak a hned vedle mám tady ohradu s hřebečkama. Tady je takový nenasytný hřebec. Ten pořád stojí u žlobu a žere. Má podkovy, což je super. Nevejde se mi sice na něj úzdečka, ale já jsem si vymyslela srplý ohlávky. Ty prostě taky hřebec. Ty hřebci jsou takový docela náročný. A hlavně tady ten freeze, prostě, protože je to frýza, že jo. Nejhodnější z těch hřebců je asi Titan a Titan. To jsou vlastně asi nejhodnější ty hřebci. Ten už je takový problémovější, sice na drezuru. Jako drezuru chodí dobře, akorát, že musí mít prostě někoho, kdo mu pomůže, musí mít takovou silnou ruku. A vlastně když na skákání, tak to on jako na to skákání moc není, že on jako skáče vysoký, ale prostě potom ale musí prostě být na něm někdo zkušený. Tady je Alex, ten je, no to je prostě normální takovej poloponík a ten má spíš takovou povahu, že se spíš vrhá za klisnama, stejně jako hřebec. No prostě vždycky, když mám freeze, tak jim říkám prostě, ani moc jim neříkám jménama, prostě jim jenom říkám freeze. Že třeba řeknu, hele, tamhle je freeze, anebo koukej na novýho freeze. Takže a tohle by bylo pro tato video všechno. Takže já jsem Šlechkobylka a čau.